Vymyslel jsem speciální taktiku, ale nevím, jestli bude úspěšná a ani jak dlouho bude trvat. Já vystřelím fireball tímto směrem, potom rozsvítím, no tak přesně takhle ne, znova, vystřelím fireball, rozsvítím, zavřu, zhasnu, tak, zabilo jenom jednoho, no tak. Minule to zabilo dva. Teďka vemu si další. Teďka jenom otevřu. Zavřu. Že bych pustil prostě jenom tak a tohle usekat. Jo, zařval. Dobrý. Takže zatím dobrý. Tady nic na sebrání, si nemůžu ani posvítit. Takže jeden je chcíplej tam, druhýho jsem uklonil. Mám celkem plno, takže já si to sejfnu. To je pokrok. Mám ještě dva firebally a pak možná bych ještě mohl nějaký nabít. Můžu vysát jedno kladivo, možná dvě, nebo jedno a jedno necelý. Takže znovu, otevřu, zavřu. Jenže ty bílí, ty jsou horší. Teď pojď. Že on jde bílej, nejde. Už jde. Hodím po něm fireball. Ono to složilo na jednu ránu. Dobrý, tím líp. Uložím. Tak, už se jim tenčej zásoby, takže mám poslední fireball. Já stejně stihnu vystřelit jenom jedním, takže... No, možná dvou, aby to šlo, kdyby se flákal. Co je to tady za bordel? No, takže sejfnutý to mám, takže já zase rozsvítím, zasnu, teda zavřu, hodím na něj fire, netrefím se, no tak to je moje smrt. Ani nestíhnu se přepnout s ním, abych utek. No. Takže znova. Rozsvítit. Nikdo nejde. Už jde bílej. Počkej, až půjdeš rovně, ty parchante. No jo, netrefím. Asi budu muset stoupnout na nějaký lepší místo. Že tady jsem stál, že se, když jsem střílel tam nahoru. Že ten podle mě není tak nebezpečný jako tamhle ten. No a ještě jednou to zkusím. Rozsvítím, zhasnu. Připravím fireball a střelím třeba takhle před něj. On jde dneska jinudy, ten parchant. Tak on jde pokaždý jinak. Otevřu. No tady budu muset zkoušet tak dlouho, dokud prostě se mi to nevíde. Ne, takhle to nepůjde. Ale babiši, prosím tě. Pojď sem. Prdneš mu to do ksichtů. Žádný cavík. Je tam doufám už jenom jeden. Jsou tam dva. Ach jo. Ale měl být snad přímo po mně teda. Že ty rozsvěť. Už jde. On si to rozmyslel a uhnul. Dobře, takže když ty chodíš sem za Zemanem, nebo kdo to je, za Bělobrátkem. Dobře, já si stoupnu k němu. Tady odsaď tě krásně trefím. Rozsvítím. Už jde. Nejde. Rozsvítím. Už jde. Tak teď pojď nahoru. Ten parchant jde dolů.
Ty vondy vždycky někam, kam nemá. Klaus tady stojí. On je tady připravený k boji, no dobře, ale... Potřebuju, aby šli po Babišovi. Takhle. Dám mu ten fireball. Ty rozsvíť. Zavři. Nejde. Tak rozsvíť. Zavři. Nejde. Tak sakra pojď. Už jde. Tak. A teď musíš jít. Vedle. Teď se zase rozhodl jít po Zemanovi. Ty vado, tak to já nevím. A tohle mi jaký přijde divný, že bych to takhle měl dělat. Pořád si to načítat a zkoušet, kdy to vyjde, co to je za blbost. Ale jako nic jiného mě nenapadá. Nebo to ještě můžu zkusit naslepo. Prostě... Tak jak jsem to dělal původně. Bělobrádek prostě... Rozsvítí a půjde. A já to tam prdnu. Rozsvíť. Tak, teď půjdeš sem. A svému Babiše a teď s tím budu mířit tam. Šoupnu to tam. To sice vyšlo. To vyšlo, zabijte ho. Skoro. Zemane, proč si zhebnul? Teď to mohlo vyjít. Tak znova. Babiš půjde sem do první lajny. Tak ty rozsvítíš. Rozeběhneš se sem. Babiš to tam prdne. Bělobrádek zasne. Teď nevím, jestli jsem ho trefil. Zeman, nezdrhej. On chcíp. Teď by to šlo, ale ten Zeman strašně rychle chcípá. Já budu muset poslat nejdřív Klauze. To vypadá, že je výdržnější. Jak to vypadá tady vůbec? Životnost 50 z 57 a Klaus 40, ten má míň. A Armor má 30 a Zeman má 50, tak by měl být prostě silnější. A ještě tam můžu použít tu hlavičku síly, ale to teďka nechci. Tohle nebudu nikam posílat, to tady prostě odevřu, vypálím. Jasno. Nikoho to nezabilo, takže jsem to vyplejtoval zbytečně. No tak takhle tady budu blbnout, dokud tě nezabiju. A přihlásím se potom.